Viktoriáni, vítejte u sledování dalšího vydání videomagazínu Red and Blue na YouTube kanálu Victoria TV. Tentokrát vysíláme z tohohle nádherného prostředí v Klubovce v Dusan Areně. Určitě sem zajděte na nějaký to jídlo, nebo samozřejmě pití. No nazdar, Pelny, kde jsi? Čau. Už jsem začal bez tebe. Jo? A co všechno si řekl? No, že vysíláme tady, že máme nový díl. Výborně. Já jsem byl vzadu ještě koukat na tu mapu. Jsou tam ty týmy, se kterými jsme hráli v evropských pohárech, je to nádhera. Doufám, že tam bude další. Přibudou tam určitě další. Dnes nás čeká to, že se budeme snažit překonávat vlastně úvodní rekord Kuby Řeznička v trojboji. Kdo to bude dělat, to se dozvíte za chvíli. Teď ale novinky z klubu. Rudo, co pro tebe znamená tohle ocenění hráč kola juniorské ligy? Tak určitě je to pro mě ocenění nějaký úspěchu, který se mi povedl, nějaký práce, takže jsem za to moc rád. Ty jsi původně stoper, nicméně teď nastupuješ na hrotu útoku, tak mohl bys nějak tenhle příběh rozšířit, kdy třeba došlo k dohodě s trenérem? Tak bylo to vlastně před prvním mistrákem, měli jsme a máme velkou marotku, takže mám hodně zraněných, tak trenér zkusil mě, no, zatím to vychází. Viktoriáni, z celého našeho červeno-modrého srdce vám chceme poděkovat, protože vy jste splnili výzvu a na utkání s Larnakou vás přišlo více jak 10 000. A to znamená, že my ty splníme naše slovo a připravíme pro vás tak trochu jinou autogramiádu. A vy máte štěstí, že sledujete Red and Blue, protože já mám pro vás tajemství. Pojďte blíž. Ta autogramiáda, ta bude na místě, kam se normálně nepodíváte. Ta autogramiáda bude na našem stadionu. Ta autogramiáda bude na místě, který dýchá zápasovou atmosférou. Bude to na našich zbrusu nových lavičkách, které jsou teď schválně záměrně zakrytý, aby vy jste je pak mohli vidět až na vlastní oči a možná se jich i dotknout pro štěstí. Těšíme se na vás. Kdy autogramiáda bude, to se dozvíte už brzo na webu fcviktoria.cz. Novinky z klubu jsou za náma, těšíme se na ty další, je to zvláštní, každý týden něco novýho. Ovšem, každý díl je nový host a dneska tady s náma bude ostrostřelec Michal Kremenčík. Co je? Krm je na dvělu skutí. Tak, výborně, konečně. Míša Kremenčík. Čau, hoši. Ahoj. Jak je? Dobrý. Co vy? Taky no, super. Vzpomně, ty máš po tréninku teďko? Takže přišli z rady, asi ne. No, jenom jeden, ten je hezčí. Ty? Výborně. Míšo, prosím tě, léto se tak nějak jako blíží ke konci. Vy jste měli pár týdnů volna v červnu. Byli jste někde na dovolený? Já jsem byl přítelkyní na dovolený, ale moc bych to nechtěl rozvíjet, protože si myslím, že to byla asi nepovedená dovolená. Počkej, no, no právě, že ne, právě, že jsme tam přijeli a tohle to zkrachovalo, takže ale to je zrovna dobrý téma. A to jste byli kde? V Turecku. V Turecku, jo. V Turecku. Takový last minute. A prosím, a zkrachoval až potom, co vy jste odjeli, anebo ty s ním předtím, když jste přijeli? My jsme tam přijeli právě a moje přítelkyně jako skoro žena už říká, ale ten bazén je nějaký zelený, nezdá se ti. Já říkám, to je v pohodě, ale jakože tam skočím, ne, v pohodě. A jsem k tomu přišel blíž, tyjo, tam se válily jenom odpadky, všechno, ne, říkám, to si děláš srandu, ne. Takže takováhle dovolená, že potom bychom tam nějak chtěl mluvit. No ale takhle, na to, že jsem o tom nechtěl mluvit, tak jsme se krásně rozkeceli. Nicméně, ty máš teda teďka po tréninku, jak je takhle po těle. Co děláte hned po tréninku? Tak po tréninku přijdeme na stadion a jdeme si prostě nějakou regeneraci, studenou vodu a tady ty věci, takže nějaká regenerace a pak jste mi řekli, že mám dělat rozhovor, tak jsem tady. Výborně, tak. Ty máš nějaký jako individuál taky, když jako třeba nehraješ někdy? Jo, individuál asi ne, jako mám trénuji s klukama jako všichni ostatní a ne, já jsem to jako záměrně, že jo, jenom kvůli té červené kartě, víš, jako na nervíčky, víš, jestli... To jako měl bych, podle mě bych jako by měl mít asi individuál tady na to, protože nevím, jestli to bylo na místě v 88 minutě, ale... Nicméně, my tady pro tebe máme jeden takový jakoby dárek z našeho fanshopu. Takový jako antistres a můžeš jako se uklidňovat občas, jo, takže... Děkuju, Luši. No, nevím, jak při zápase. No, jo, že možná nenechá běhat, ale je to super, viď? A co to jako, že takhle ulítnou nervy prostě jako zkrat? Hele, nevím, prostě už jako si myslím, já nebudu si jako vyjadřovat k tomu, ale myslím si, že... Ne, tak okej, tak obecně, ale co ti jako běhá hlavou takhle při tom zápase, když vidíš, že se můžeš snažit jak chceš, ale prostě děláš cokoliv, tak on to jako... Tak já si za prvý si myslím, že fanoušci nás znali k tomu, aby jsme prostě nějak dotáhli do toho vítězního konce.
ale prostě si myslím, že jakoby hodně větší vlivu nehrálo pro nás, jakoby, takže prostě se stalo to, se stalo. A i trenér Robo mi říkal, že člověk se prostě, prostě chybama učí. A tohle byla asi v mý fotbalové kariéře největší hloupost a doufám, že už to nikdy nebude opakovat. Když si třeba vzpomeneš ještě na to, jak jsi hrával za žáky, starší žáky, dorostence, juniorka, tam to taky vždycky lítalo, že jo? Pamatuješ si třeba na někoho, kdo fakt úplně totálně uletěl, komu prostě bouchly nervy? Ty jo, pamatuju si ještě, jo, jako pamatuju si právě takový jeden zápas, když jsme hráli v dorostu, nevím, co to bylo tady za dorost, ještě nás trénoval pan Žilák, myslím. Jasně. A hráli jsme turné v Německu a tam se to jako normálně popravilo, jako, no, jako regulérně popravilo, prostě nějaký Yokohama Cup se to jmenovalo a tam normálně lidi jako fréři do sebe šli, jako. Já jsem mikro záda teda, jo. Jo. Jakože, ze šatny. Ale ten tě jenom někdo už dvakrát bouchnul. Výborně, hele, asi jsme pokecali tak nějak jako hezky, my se teď půjdeme převlíct, protože tě jako druhýho hráče čeká trojboj. Budeš se snažit překonat Kubu Řeznička, který posbíral 19 bodů. A tak kolika? To uvidíš všechno za síle, když se týme. Ale nebyl to úplně nejlepší výkon, ale byl první. Byl první, takže vede a my jdeme na trojboj. Ještě než tě, Míšo, pustíme domů, máme před sebou poslední část, ty nám předvedeš nějaký triček, fanoušci ho budou napodobovat a budou moc soutěžit o nějakou věc, kterou ty jsi pro nás připravil, co si přines? Tak je to, připravil jsem si pro fanoušky, je to dres a ezím. Nekecej, v tomhle jsi hrál? V tomhle jsem hrál, přesně wow, tohle. Wow. Hezky. A koukám, že jsi ho stihnul i podepsat. No tak objel jsem celou kabinu, takže jsem to nádherný dárek, super. Mm-hmm. Výborný, no a teď teda ten triček, těším se na to. Viktoriáni, to je pro dnešek všechno. Díky za to, že jste byli s náma u sledování dalšího dílu Red and Blue. Díky moc i Míšovi Krmenčíkovi. Díky moc. Bylo to fajn. Budeme se těšit opět zase někdy příště, samozřejmě i na hřišti. Vy posílejte video, kde napodobujete triček Krmelcovo, a to na Instagram FC Viktorie Plzeň se hashtagem Red and Blue soutěž. Další možností je poslat to jakýmkoliv způsobem na mail soutěž@fcviktoria.cz. Tak a teď poslední věc na závěr, kterou jsme vám slíbili, a to vyhlášení vítěze z minulého dílu. Mějte se krásně. Mějte se. Ahoj. Čau.